stanice Povilisi.
Tempo.
Něco, takže chtěla bych jenom paní
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pankrác. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická. Ukončete prosím ten výstup a nástup, dveře se zavírají.
stanice Kačer přestup na linii S a další vlakové spojení. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Neříkám si, že nejdělám sama. Stanice rozdělí. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Thank you.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Háje. Stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.